Hasič. Vysměnal si instalatér. Astronaut. No to bylo odmala, on, můj brácha byl vlastně pilot, že lítal ze stíhačkama, teďka je u dopravních, takže já to měl podobný, takže já jsem chtěl být pilotem. Tenista. To něco bych řídil, nějaký kamion nebo něco takového. Tak já si myslím, že jsem docela dost manuálně zručný, takže asi něco skrz tohle, no. Skrz nějakou práci s rukama, to by mě vyhovovalo. Trenér, fotbalový. Kosmonaut. Maser. Tak jsem vyučenej strojař, CNC strojů, ale nevím, jestli by to bylo úplně oblíbená práce, ale takhle jsem na tím ještě nepřemýšlel, ale asi bych šel do těch CNC strojů.